celý den a úsměv na rýčka vám přeje strýček Jedlička. Už je ráno, kolik pak je vůbec hodin? Ani bejte se, no, to je, co to jsem nepořádný. Vidíte, musím si koupit nové pantofle, tak. A teď snídani, rychle snídani, tak co pak já si to... rozbilo se mi celé vajíčko na stůl, vidíte? Teď jsem rozdělil... Nic, klid, já tady mám bublaninu, tak si udělám k snídani dobrou bublaninu, tu vám taky maminka dělá, víte, děti. Tak, bublej. A ještě jednu bublinu, já, ta je velký, tak, hezky se zapálíme, tak, no. Teď se půjdu mezi ptáčky, pěkně projít. Procházka je zdravá, to sami děti víte, že je to pravda, tak? A jdu se projít. Tak, v pořádku. Ťuky, ťuky, ťuk. Ale zvláštním kladívečkem. Tak, vidíte, to je kladívko gumové, to váš tatínek nemá. Tak a mám tady, děti, pro vás ještě jedno překvapení, vidíte? Zase rukavičky a dva psi kokršpaněli. Neumějí česky ani španělsky, ale kokršpanělsky. Dobře. Ty si taky zadýchej. Tak a dosužraní. Tak děti, poproste maminku, ať vám také uplete dva pejsky kokršpaněli.